Jana Vitrichová, zkoušky základně a výcviku, drezura. Ticho. Pore. Nech toho. Teď mi nalez před to. Toky prodloužit mezi M a C pracovní cval. C pracovní plus. H, X, F změnit směr, lehký plus a kroky prodloužit. F pracovní plus. A ze středu G. Hezky. Jo, pardon. Janka. Princezna. Zkoušky základního výcviku. Parkour. Zase bosa tě zlobí. A
Hezky, moc hezky. Gratuluje. Přesto, že jako vám mrňavá, tak si nám ukázala, jak to na velkým koni jde. Akorát mi mrzí, že vám nikdo nepomůže, že ti nikdo nepomůže tam při tom odsedlávání před zvedy. To patří teda těm tvojím nadřízeným. Nebo mám, že vlastně. Adela Plíšková. Tak bohužel tam v praxi byly jakýsi vávory na dostatky, takže ti doporučujeme, respektive nedoporučujeme vystavit licenci a tobě doporučujeme, aby si to příště zkusila.